Já předávám slovo Martinu Součkovi. Prosím, Martin. Dobrý večer. Jednak jako předesílám, jako že jsem rád a jednak se omlouvám za svůj neumělý přednes. Je pro mě vždy dobrodružství, v dobrém případě obohacující, když píše o něčem, co neznám, či co si jenom představuji. To je dar umění, stejně jako vědy, která spí v tom, že poskytuje stále nové podněty pro své objevování. Vkládá nám do rukou náhodné či cílené nástroje, metody, jak toto bádání uskutečnit jistotu, že nikdy nedojdeme na hranu světa, kde je vše jasné. Když Vladimír Boudník v roce 1965 vyvinul jako svoji třetí samostatnou techniku, techniku magnetické grafiky, inspirovala ho opět továrna, ve které pracoval a ve které měl dispozici elektromagnety, které využíval k uchycování nejrůznějších obrubků. Je fascinující, že pro Boudníka nebyla žádná věc, žádný předmět, žádný stroj němý. Byl nástrojem možnosti otevírajícímu prostor tvorby. Sám magnet je lákavý a ve starých knihách o spiritismu a okultismu, kterými jeho přítel Bohumil Hrbal jistě zásoboval, hrál své záhadnosti magnetismu s jistě poetickou roli. Vzpomeňme letmo jenom na paní Správcovou z jeho postřežení. Boudník sám při svých experimentech s magnetem objevil, že se jedná o velmi variabilní techniku, jelikož vznik obrazu na tiskové desce se dá ovlivnit ne množstvím vlaku a pilin, ale také stresivními zásahy do smoucího materiálu. Přístup Evy Čapkové je jiný. Zde budu krátký a poprosím za chvíli autorku Aldřicha Hameru, aby nás do problematiky uvedli. Jen zdůrazním důležité a pomůžu si citátem od věčného experimentátora Jiřího Koláře, který napsal: forma nebo obsah se stávají bezvýznamnými jen tehdy, když nepostřehne jejich skrytý význam. To neplatí jen o umění, ale i o přírodě a vesmír vůbec. Já sám nevím o jediné své práci, jejíž tvorba by byla bezvýznamná. Obecný rámec je širší, ten najdeme z obecněné estetice od Rogerta Calloa. Oproti tradičně uznávanému řemeslu, jež musel umělec mít, se moderní umělci oddávají náhodě a odmítají vědomý zásah, volbu, obratnost či kontrolu. Setkáváme se s náhlým přáním malířů, aby jejich malba dělala bez nich a aby představovala to, co nevidíme. Vidíme tak opětovné navrácení ke svazku s přírodou, již je vzdána podsta jako tvůrkyně nejenom krásy, ale i umění. Magnetická malba není lehkým úkolem umělce. Umělec jako demiurg, hromovládce, pracuje s přírodní silou, která ho ovládá, zároveň se jako tvůrce emancipuje a vytváří svůj odraz reality přírodních zákonů. Propojení přírody a vědy je pozoruhodné zejména s magnetickou rezonancí, jejíž pomocí je možné získat řezy určité části těla, ty dále zpracovávat a spojovat až třeba výslednému 3D obrazu požadovaného orgánu. Magnetická rezonance využívá silné magnetické pole a elektromagnetické vlnění s vysokou frekvencí. Umělec postupuje vlastně stejně, jen přesto je nahrazena imaginací a umem, které však musí při práci s magnety promyšleně cíleně tvarovat očekávanému dílu. Vnitřní soulad i boj, to je osud Evy Čapkové. Magnetismus jako jev přitahoval snad každého z nás. Albert Einstein vzpomíná, jak byl jako chlapec fascinován kompasem, když si střelka dělala něco, co neodpovídalo jeho rozumným předpokladům. Snad i proto půzen dětskou zvídavostí ve své teorii relativity sil působících mezi pohybujícími se elektricky nabitými hmotnými objekty. Nedávno chodil Einstein na Picassovy výstavy. A nedarmo se nemluví u některých velkých, živě myslících vědeckých autorit také o umění. V okolí města Magnézia pod Sipilem dnešní Manisa, obydleném převážně osadníky Sesálie, tedy magnéty,
byla bohatá na ležiště minerálů magnetovec magnetit, který fungoval jako přirozený magnet a byl tedy prvním zdrojem poznatku o magnetismu a magnetických silách. Zní to jako báje a nemáme pocit, že o magnetismu všechno víme, že se stačí podívat do učebnic. Je jisté, že magnety a magnetismus ovlivňují vše kolem nás. Jsou součástí světa požírající techniky, ale navádí ptáky do bezpečných míst. Léčí i zajistují a jako takové jsou inspirací k tvorbě. Nevíme, co víme. Děkuji. Poprosil Oldu a Elu, jak to ty řeknou víc, než já vím. No to jsi mě přivestil, protože nic nevím. Nevíme, co víme, a jako já teď nevím, co mám říkat, ale když se mi nějak zeptat. Já bych si jako vlastně jako vás oba bych poprosil, aby jako o technice a možnostech jako vzniku magnetické grafiky jako vůbec jste řekli jako něco jako tvůrci a inspirátoři. No tak já bych jenom začal s tím, že Vladimír Boudník, s kterým jsem teda spolupracoval v ČKD, tak v roce 65 objevil tu techniku, byli jsme z toho všichni prostě úžaslí, ale tam samozřejmě, protože ty elektromagnety pracovaly na základě spirály, takže on jako tady vepředu vidíte grafiky, které tady vystavil pan Galista, jenom proto, aby ta historie jako taková, protože je to 50 let, Vladimír Boudník spáchal svou vraždu. Ta magnetika jako taková vlastně končí jeho osmi matricema, který stvořil. Bylo to překvapení, ale velmi rychle je zvláštní, že to zapadlo tak, že 50 roků se nikdo z výtvarníků této techniky nedotknul. Je to až překvapující, jak rychle odešla prostě ta technika ze světa. Ta dáma začala studovat jeho příběh, že dělala v Mnichově svou práci doktorantskou a taky vlastně zakončila svoji studium doktorantským titulem na Vladimíru Boudníkovi. Vladimír Boudník ji inspiroval a samozřejmě při vyhledávání všech těch dokladů a věcí, které takřka byly skoro zapomenuté, že o tom Vladimíru Boudníkovi neví nikdo nic, tak objevila prostě spoustu věcí, i zapomenutých jeho nějakých ještě částí dalších jeho výzkumů. A samozřejmě, že se obracela na lidi, kteří Boudníka znali, který s Boudníkem nějak spolupracovali. Samozřejmě, že narazila teda na mě jako na jediného žáka. A co mám přestat už? Upozorně. Došlo k tomu, že bych jako příval mých slov vás nějakým způsobem detekoval, tak se začnete přihlásit a skončím. Jo. Ale to jsem jenom chtěl říct, že vlastně ona zrovna vlastně tak se rozhodla, že když už to teda jako se k tomu dostala, že by to zkusila se s tím nějakým způsobem zabývat. Samozřejmě, že já jsem se chtěl o tu techniku pokusit taky, že jsem vlastně všechny techniky s nima pracoval. Já jsem to doplnil ještě vlastně další své techniky, ale ta magnetická grafika mě v tu chvíli připomínala velice technický postup a něco takového, s čím jsem nebyl tak úplně srozuměný, nebo prostě mi to, a už tak v té době se o mě říkalo, že jsem ubohým epigonem Vladimíra Boudníka, tak jsem si prostě neudělal další zkoušku, teda prostě jako z epigonství. Ale když se ona o tom začala zmiňovat a začala to prostě jako vnímat, tak jsem tam objevil ještě staré magnety, které jsem si pro tuto příležitost připravil, ale nedokončil jsem to, když jsem jí předal. Ty magnety nebyly elektromagnety, ale ferritomagnety. A tam vlastně ona, když vyráběla prostě ty grafiky, které tady vidíte, si uvědomila, že může tu techniku grafiky jako takový přenést do techniky obrazu. A protože sama malovala, je malířka, tak vlastně si uvědomila, že by mohla vodit kačera po plátně, tedy toho železného kačera, a vodit to těma magnetama. Že jo? To jsou ty byliny, které ona nasypala do laku a hodně rozředěného samozřejmě, aby ty byliny plavaly jak rybičky v tom svém oceáně. Teď je tam uviděla a teď zkoušela prostě různé síly magnetů,
kterými vlastně rozpohybovala a vznikly ty siločáry, které se křížily a vzniká tam děj, jakýsi happening, nebo možná to slovo nemám rád, ale jako prostě něco jako příběh, který ona mohla ovládnout jenom ve chvíli, kdy se rozhodla, že teď je to dobré. Jo, tedy tu radost z toho plození mláďátek objevila v tom, že může ten děj zastavit. Ten děj zmrzne, protože ten lak uskne pluce, protože to je acetonovina, a tím okamžikem prostě stále vzniká tedy to zastavení srdce, ten stav. A tam jsem si právě říkal, že je to, a teď vlastně s ním začala pracovat a začala rozvíjet ty techniky, to není ukončení, tohle je začátek. Myslím si, že tam je tolik prostoru ještě pro práci prostě s tímhle s tím zařízením, že až se nastuduje rosekruciány, až se dostane prostě do těch mezí, když je mladá. Takže ona časem se dostane i k tomuhle tomu a pak teprve si uvědomí, co za síly rozpoutala. A to si uvědomí až my, ale to mi ještě bude na to čas. No, takže a to, proto jsem ji jako donutil k tomu, no, že strčila hlavu do magnetické rezonance, aby si uvědomila, začne toho loke, protože věda má taky svý, teda prostě, škoda, že tady není rozhomolky, pan profesor Vymazal, který, když mi naslouchal tomuhletomu mému toku myšlenek, tak říkal, hele, tohleto já celý život hledám, že bych potřeboval, abych dokázal, že umění je vlastně taky věda, a že věda je také umění. A tak jsem prostě způsobil to, že na té magnetické rezonanci, i když ne tak krásných prostorách, jako tady se ta výstava uskutečnila, a ty místní teď nechtějí vydat, ty zaměstnanci, protože se jim to líbí. Takže ty věci zůstaly na magnetické rezonanci, na Homolce. Mezitím paní Čapková vytvořila nové věci a tady pan Mikuš, když se zasažen magnetismem této dámy, vytvořil prostě tuto výstavu, kterou sám vlastnoručně přitlou hřebíkama na zeď. Dámy a pánové, promiňte mi tento křiči, doufám, že se na mě nezlobíte. No. Děkuju panu Součkovi, protože to je jediný člověk a jediný kunzistorik, který se vlastně jako pustil do toho magnetismu, jo, protože to není sranda, když jste naposledy v 6. třídě se dozvěděli něco o tom, že teda se dá něco ovlivňovat něčím a že ty střelky magneticky lítají. A ten pán, všichni kunzistorici se jako tvářili, jakože je to velmi téma takový nežádoucí. A tento člověk se do toho dopustil, že napsal tuto a v tom katalogu, který za chvíli si koupí, tak se tam dozvíte prostě ty podrobnosti, ještě který on tam rozvedl, protože si myslím, že... Já sám jako musím říct, jako, že happeningový tanec magnetický plyn jako mě to teďka jako zajímá a sám jako nejsem jako u konce jako svého porozumění. Což poprosím tebe, Eva. Já myslím, že to bylo vyčerpávající, že nemám ani co dodat tady k tomuhle výkladu. Já bych chtěla jenom všem hrozně poděkovat, kteří se spolu podíleli na této výstavě, protože sama bych to nedokázala. A takže musím poděkovat za prvé panu Mikušovi, který teda se tohle odvážil. Moc panu Martinu Součkovi, panu Otto Palánovi, k tomu taky děčíme za spolupráci na katalogu, panu Hammerovi, který mě teda k tomu donutil. Ale to je ten herec. A komu ještě? No tak hlavně Bubníkovi. Hlavně Bubníkovi. Protože Bubník byl, myslím, to jsem tady jako nechtěl skloňovat znovu, protože jsem takový bojovník za Bubníka, protože Bubník v jistých dobách prakticky nikdo nevěděl, co to je. Já jsem vlastně asi 50 let, vlastně já jsem nedělal nikdy umění, já jsem se snažil dokázat to, že ten Vladimír Bouník měl pravdu prostě. A to, co přinesl jako v umění do tohohle prostoru, ovlivnilo spoustu velkých výtvarníků, kteří nedokázali přiznat to, že to byl Vladimír Bouník, kde ovlivnil, protože se nechtěli stát jeho epigony, kterým jsem se stal. Tečka. Ještě bychom mohli říct, že magnetická grafika se dostala i do
knižní tvorby. To je a důležitý, tady máme taky dva lidi, kteří se na tom spolu podíleli, ten bych taky poděkovala. Ten pán tady v té Buzince, koupila manželka k Vánocu, protože už nechtěla, aby chodil ve špinavé staré urousané, protože on stvoří sazbu, leje si písmo a samozřejmě olovo šplouchá, stříká, takže musí mít něco do hlavy, aby neopašetil. Takže a jeho žena, která vlastně pak to všechno, to, co on udělá, protože to nejenom, že on si vyrábí papíry sám, ale když mu na ní naprší, tak vznikne úsvitka na tom papíře, který vytváří, a on pak k tomu hledá tvorbu nějakého spisovatele, jako třeba vydat knížku o kapkách. A už to máme, jsem připravený, a bude to brzo. Bude to v malém nákladu asi 30 kousků. Já už mám pro to hotový ilustrace. Budeme to expedovat asi teda prostě jako z hlavního nádraží směrem Úvaly. Naše společné výtvory jsou potom k vidění ve vitríně, to si můžete prohlédnout. To je tedy, co to je tam? Tam je Apolinér ilustrovaný magnetickou grafikou, je tam dvakrát Mácha, je tam František Langer a je tam Havran Alana Edgara Poe. A jsou tam ještě nějaké další věci. Jako, ale k tomu, jestli můžu ještě, tak bych k tomu řekl, co se týče toho Karlínka Máchy, tak to jsme dělali takovou sérii společnou, ale Eva udělala vlastně jeden realistický máj a jeden udělal abstraktní, což si myslím, že je jeden z prvních abstraktních májů. Nevím, že máme tady experta, tady pana Gustu ze skupiny teda lidí, kteří to dělají oficiálně, jsou to jako státem pomazaný hlavy, který se zabývají bibelotem. A jako, ale skutečně je vydaný ve dvou kusech, jeden vlastní Krupka, protože samozřejmě nemůže být bez svého výrobku, a jeden vlastní paní Havačapko, a ten je tady vystavený. Já si teda můžu ještě doplnit, tak já jako pevně doufám, jako že ne za dlouho se tady sejdeme nad monografií a výstavou Oldřicha Hamery, věčného inspirátora, přítele, a na tu knihu se moc těším. A jako já tak je to možný, mě, že to je dokonce... to pro mě jako doopravdy věc, která mi leží v srdci. Já se na to velmi těším a pokud se toho nedožiju, tak si to tu užijte. Krásní mladí lidé, já nevím, tamhle pan galerista by nám měl teďka říct, co můžete pít, co můžete krát, co ne. Všechno, co tady dáte, samozřejmě. Tak se jdu, pojďme, tam bude něco.